Jeho stavitelé si to ovšem pojistili. Z monolitického ukazatele vstyčeného nad vchodem zbýval sice jenom rozstavený pahýl, ale už první fotografie teleobjektivy prokázaly, že to je výtvor inteligentních tvorů. O něco později naše detektory odhalili radioaktivní maják, zakopaný do skal a široký jako celý kontinent. Dokonce, i kdyby byl pylon nad sklepením zničen, tohle by bylo zůstalo. Nehybný věčný maják, křičící ke hvězdám. Naše loď se snesla k tomuto obrovskému svítícímu návěstí jako šíp do středu terče. Sloup, když ho vstyčili, musel být snad na míli vysoký, nyní však vypadal jako svíčka, jež se roztekla do voskové louže. Týden nám trvalo, než jsme se rozstavenou skálou provrtali. Na podobné úkoly jsme totiž vůbec nebyli zařízení. Byli jsme astronomové, nikoli archeologové. Uměli jsme však improvizovat. Původní účel naší cesty byl rázem zapomenut. Tento osamělý monument, tak pracně vstyčený v největší možné vzdálenosti od slunce odsouzeného k záhubě, mohl mít jen jediný význam. Civilizace, jež věděla, že se připravuje na smrt, se pokusila získat nesmrtelnost. Zabere nám celé generace, než prozkoumáme všechny poklady uložené do sklepení. Měli spoustu času, aby se připravili, neboť jejich slunce muselo vydávat první varovné známky mnoho let před konečným výbuchem. Všechno, co si přáli uschovat, všechny plody své inteligence snesli v oněch dnech předcházejících konci sem, na tuto vzdálenou planetu a doufali, že je nalezne nějaké jiné plémě, že nezůstanou pohřbeni v zapomnění. Dokázali bychom to stejně dobře? A nebo bychom se natolik utápěli ve vlastní bídě, že bychom ani nepomysleli na budoucnost, již nikdy nespatříme a kterou už nebudeme sdílet. Kdyby jen bývali měli trochu více času. Mezi planetami sluneční soustavy mohli cestovat úplně volně, ale překračovat mezihvězdné propasti se ještě nenaučili a nejbližší solární systém byl odsud na 100 světelných roků. Avšak i kdyby pronikli do tajemství transsvětelného cestování, nemohlo by se jich zachránit víc než pár milionů. Snad to takhle bylo lepší. Kdyby alespoň nebyli tak znepokojivě podobní lidem, jak jejich sochy naznačovaly. Takhle jsme se nemohli ubránit, abychom je neobdivovali a aby nás jejich osud nermoutil. Zanechali po sobě tisíce optických záznamů i s přístroji na jejich projekci, společně s vypracovanými obrázkovými ilustracemi, z nichž se nebylo obtížné naučit jejich psanému jazyku. Prozkoumali jsme mnohé z těchto záznamů a poprvé po 6 000 letech jsme oživili teplo a krásu civilizace, jež musela předčit naši v mnoha ohledech. Možná, že nám ukázali jenom to nejlepší, ale to jim těžko můžeme vyčítat. Avšak jejich svět byl nesmírně krásný a jejich města vybudována s takovým půvabem, že se jim nic lidského nemůže rovnat. Sledovali jsme je při práci i při hrách a naslouchali jejich melodické řeči, zaznívající plynoucími staletími.
Jednu scénu mám stále ještě před očima. Skupinka dětí na pláži z podivně modravého písku dovádí ve vlnách stejně jako pozemské děti. Pobřeží lemují zvláštní stromy podobné bičům a jakési hrozně veliké zvíře se brodí mělčinou, ale nikdo mu nevěnuje ani špetku pozornosti. A slunce klesá do moře, věčně teplého a laskavého a životadárného. To slunce, jež je tak brzy zradí a vyhladí všechno tohle prosté štěstí. Snad, kdybychom se tolik nevzdálili od domova a nebyli tak zranitelní osamělostí, nebyli bychom pohnuti tak hluboce. Mnozí z nás spatřili ruiny prastarých civilizací na jiných planetách. Ale ty nás nikdy tak hluboce nedojaly. Toto byla výjimečná tragédie. Když některá z civilizací selže a vyhyne, jako se to stávalo národům a kulturám na zemi, je to jedna věc, ale být tak úplně zničen se vším výkvětem toho, čeho se dosáhlo. Nezanechat jedinou bytost, jež by přežila. Jak se tohle dá uvést v soulad s boží milostí? Kolegové z posádky se mě na to vyptávali a já jim dával takové odpovědi, na jaké jsem se zmohl. Možná, že ty bys to zvládl lépe, otče Ignáci, ale já jsem v Exercitia Spiritualia nenalezl nic, co by mi tady pomohlo. Nebyli to špatní lidé. Nevím, jaké bohy uctívali, jestli ovšem vůbec nějaké, ale hleděl jsem na ně nazpět staletími a pozoroval je, zatímco krása, pro jejíž uchování vynaložili své poslední síly, se vynořila ve světle svraštělého slunce. Mnohému nás mohli naučit. Proč byli vyhlazeni? Předem znám odpověď, již budou dávat mí kolegové, až se vrátíme zpět na zemi. Budou tvrdit, že vesmír nemá žádný účel ani plán, neboť v naší galaxii ročně exploduje na 100 sluncí a právě v tomto okamžiku umírá v hlubinách vesmíru nějaká další civilizace. Zda ti tvorové během svého života konali dobro či zlo, v tom konec konců není rozdíl. Boží spravedlnost neexistuje, protože žádný Bůh není. Nicméně to, co jsme spatřili, ještě nic takového nedokazuje. Každý, kdo tak argumentuje, je ovládán emocemi, nikoli veden logikou. Bůh není povinen ospravedlňovat své počínání člověku. On, jenž vybudoval vesmír, může jej zničit, kdykoliv se mu zachce. A je to od nás drzost, nebezpečně blízko k rouhání, říkat, co smí a co ne. To bych ještě mohl přijmout, ačkoliv není snadné hledět na celé planety a národy vržené do pece ohnivé. Avšak nadchází okamžik, kdy musí zakolísat i víra nejhlubší, a právě nyní, když pohlížím na výpočty ležící přede mnou, vím, že jsem dospěl až do tohoto bodu. Nebyli jsme schopni určit předtím, než jsme mlhoviny dosáhli, před jakou dobou exploze proběhla. Teď, podle astronomických úkazů a stop ve skalách té jediné planety, jež přežila, jsem schopen datovat ji velmi přesně. Vím, kterého roku dosáhlo světlo tohoto kolosálního vzplanutí naší země. Vím, jak jasně kdysi zazářila na pozemském nebi supernova,
Jejíž mrtvé tělo se vytrácí za naší řídící se lodí. Vím, jak musela planout dole na východě předtím, než vzešlo slunce ke skvoucímu se rozbřesku, jako maják. Nemůžeme být na pochybách. Prastará záhada je konečně rozluštěna. Ale Bože, měl jsi přece tolik hvězd, které jsi mohl použít. Opravdu bylo nutné svrhnout tyto bytosti do plamenů, aby symbol pomíjející velikosti vzplál nad Betlémem.